Ahoj Viktoriáni, sledujete videomagazín Red and Blue na YouTube kanálu Victoria TV. Naším 23. hostem je obránce, záložník, obránce, jak chcete, hráč s číslem 27, František Reitoral. Reity, ahoj, jak se máš? Skvělý, dobrý. Máš se dobře? Jo, skvělý. Prosím tě, nedávno ti bylo 30, jaká byla oslava? Bylo něco? Bylo, no, když mi bylo 30, tak byl vlastně zápas. No. Tak. Tam jako oslava žádná moc, ale teď je na to jakoby nějaký čas a prostor. Takže oslavíš dodatečně. Přesně tak. A tak to se tě ještě zeptáme příště. Prosím, příště když už se bude. Víš, jako jaký to. Jo, povídej. Dále, do Plzně jsi přestoupil ve 23 letech, to už je jako docela dlouho. Vzpomeneš si někdy na tu první sezonu tady v Plzni? No, jasně, to byla taková ta, co myslím, taková ta rozjížděcí průlomová, kdy se všechno tak nastartovalo, sedlo, zapadlo, rozjelo, takže na tu vzpomínám rád. No. A teď už jako ty vzpomínky, když jsme je načli, dokáže třeba vypíchnout úplně třeba jenom jeden moment ze všech těch sezon tady, nejlepší moment, co máš v hlavě? Třeba pro tebe osobně nějaký jako tvůj gol, tvoje akce? Ne, nebo vůbec, jako těch, je tam toho víc. Těch jedna ta vzpomínka, těch je tolik, že jako nevím, no, kdybych třeba hrál někde, kdyby se hrálo furt o sestup a pak by se třeba jednou vydal gól a jednou bychom třeba hráli v sezóně nějaký dobrý umístění, tak to bych si jako asi vypíl hodně, no, ale takhle těch skvělých okamžiků bylo tolik, tak nevím, co vypíchnout. Těch zážitků je hodně, když se vrátíme úplně na tvůj začátek, začínal jsi v Příbrami, jako v Hohutě Příbram, jestli se nepletu? Začínal jsem ono, Kovoutě Příbram. A jaký byl Reita úplně prcek? Nebyl jsi třeba v bráně, nebo měl jsi od začátku sen, že budeš fotbalista? Tak sen od začátku, no tak spíš mě na to přived, když jsem skákal panáka před barákem, náš soused, jestli nechci začít hrát fotbal, on právě to je ředitel Kovoutí Příbram, Kovoutí. Takže ten nás oslovil s bráchou, no tak jsme tam začali jezdit, hrávat, no. On se mohl hrát od 7, ale mě bylo 6, tak se to trošku si nějak udělalo, že od 6 jsem hrál. Doba povolovala. Takže od 6, no a to bylo spíš taky to, že za celý zápas, to jsem hrál vlastně od 7 až do 14 byla kategorie. Takže tam byl velký kluc, jak to jsem maximálně zašel pro balon, když šel do autu, tak jsem ho podal a jak jako to, ale začátky hezky, no. A měl jsi fakt od začátku jako sen, že budeš fotbalista, nebo jaký jsi měl vysněný povolání třeba, když jsi byl prcek? Já popelář, klasika. Já popelář, jsem mohl mít vysněný. Já nevím, co jsem, mě to prostě začalo bavit, já neměl jako, samozřejmě pak jsem s ten fotbal mi nějak přirostl k srdci, zamiloval jsem se ono a propadl jsem tomu a začal jsem to dělat. Jak se to pěkně vyvrbilo. Franta Reitoral hostem Red and Blue zůstává. My se teď koukneme na výsledkový servis mládeže a žen. I ve třetím letošním domácím utkání dokázali junioři Viktorie Plzeň vyhrát. Proti Slavii Praha poslal červeno-modré do vedení už ve 13. minutě Brožík. V závěru zápasu pak stanovil konečný výsledek 2-0 z penalty provod. Vítězně do jarní části vstoupili žáci do 15 a 14 let, kteří porazili Pardubice, stejně jako výběr žen Viktorie Plzeň. V posledním utkání Viktoriánky smolně prohráli v Liberci. Sledujete 23. díl videomagazínu Red and Blue. Máme tady Reityho. Franto, co děláš, když máš volno? Odpočívám. Odpočíváš? Ale to volno je málo. Ale no. Ty se mě ptáš? A ty odpovídáš. Ne, ale ty se mě ptáš, co děláš, když nehraješ fotbal. No. Ne, když máš volno, jako když nemám žádný i mimo. Když je úplně volno třeba po sezóně nebo tak, tak co děláš, když máš volno prostě fakt jako dovolenou třeba? Jo, tak to je na dovolenou, tak. Já to odpočívám. Aktivně odpočívám, tak, ale jo. U toho odpočinku ty jsi strávil docela hodně, ty jsi zažil i ty horší chvíle, ten unavový syndrom. Je to hodně náročný na psychiku? Asi nejvíc, že jo? Je to na palici neskutečně. Jaký byl tvůj denní program, jestli to můžu jenom jako trošku zabrusit do toho? Žádný, no. Ležení, nehejbání se. Cítíš se vyfluslej. Přesně tak. A teď se cítíš
Dobrý? Teď řeknu wiffle slide, tak se nebudu hejbat. Ne. Dobrý, super. Jo. Super. Užíváš si život? Jo, tak to by se měl člověk užívat. Kolik bys mu dal bodů od 1 do 10? 10? Ne, ta. Desítka je nejlepší. Jasně. Myslíš to, no, tak 10. 10, to je jasný. Hele, když nepočítám pouzu v Hanovru, 7 let tady v Plzni, to už je hodně. V čem myslíš, že jsi se ty po lidský stránce za tu dobu jako změnil? Jak jsi vyspěl? No tak jako za těch 7 let si myslím, že jsem udělal velký pokrok a skok k nějakému sebeuvědomění, sebepoznání, ale vím, že ten život je ještě hodně dlouhý, takže to sebepoznání a sebeutváření mě čeká ještě dost. To si řekl hezky, já se na to ptám záměrně, protože my jsme vzali 3 tvý kamarády, spoluhráče, Romana Hubníka, Honzu Holendu, Milana Petrželu a zeptali jsme se jich na to vlastně, jaká je podle nich tvoje nejlepší lidská vlastnost. Tak se na to koukneme. Nejlepší vlastnost, tak já myslím, že Rajty neskazí žádnou legraci a to je plná kabina jeho, takže to si myslím, že asi jeho nejlepší vlastnost. Tak řekl bych, že jako nejlepší jeho vlastnost je určitě, že je zábavný a vtipný člověk a je upřímný, to si myslím. Nejlepší vlastnost je asi ta, že neskazí žádnou srandu a má jakoby docela často dobrou náladu. Tak to se poslouchá hezky, ne tohle? Poslouchá teď. Já zkazím vždycky každou srandu, ne. Nemluvím v kabině, sedím v rohu, takže to nechápu, co to mluvil. Jsou to lháři. No to nejsou, to nechodím. Dobrý, hele, můžeme jít rovnou dál. My jsme se zeptali na tvoji nejhorší vlastnost z pohledu těchto samých kluků. Co myslíš, že o tobě řekli? Pokud se nepletu, nebo určitě se nepletu, Johnny a Milan s tebou i bydlali třeba na soustředěních. Tak čím myslíš, že jsi třeba mohl drát? Chrápání třeba, ale vlastnost, tak no, jako, tím, co já může to být jako vlastnost. Tak se koukneme, jestli někdo řekl chrápání. Nejhorší vlastnost, bych to kulantně řekl, no. To je takový blázen asi, no. Nedochvilnost. Podle mě, kdyby mě neměl na pokoji, tak je na všech srazech, všude, kde máme nějaký něco společného, tak je všude pozdě, takže nemít mě, tak je vyřízený úplně. Nejhorší je vlastnost ta, že chrápe jak starý chlap, pořeže hromadu stromů vždycky přes noc, takže jako s ním na pokoji to je šílený. Bylo to chrápání. No, já jsem u toho zase volná, takže vidíš, že já volno nemám, ale furt pracuji, že? No, máš. Ty si s tím doma topí, s tím dřevem, tak. Já to odřešu. Přesně tak, takže ti moc děkujem. Na závěr jsme se kluků zeptali, zeptám se i tebe, jaký je vysněný tým, za který bys jsi někdy zahrál ty? Vysněný? A když žádný vysněný nemá? Nemáš? Vůbec žádný. No dřív se možná měl, ale teď jako nemám. A oni se s tím i kluci trápili, můžeme se na to zase kouknout. Já myslím, že on často mluví, to je Sokol Mrákov, myslím, že to je tady někde u Domažlic. To je hrozně těžký, možná asi za nějaký německý tým, když byl v té Bundeslize, tak zkusím tipnout třeba Bayern. A já myslím na nějaký dědince tam u nich někde u Příbrami, no. Nevím jméno žádný. Tak, Bayern, Mrákov nebo nějaká dědinka u vás? Ta dědinka u vás je zpátky Kovoutě Příbram. Jo, asi, no. Tam by si s někdy zahrál se zpátky. Jestli to do té doby jako nezruší se nebo to, tak... Tak tam si zahrát, jasně. Výborně, Rajty, blížíme se k závěru. Já mám na tebe připravený kvíz, stejně jako na všechny ostatní kluky. Odpovídej prosím tě první, co tě napadne, jo? Červená nebo modrá? Modrá. Gol nebo výhra? Výhra. Titul nebo hráč roku? Titul. Jaký je pro tebe nejkrásnější místo tady v Plzni? Záchod, to je v kabině. A nejoblíbenější místo v plzeňském kraji? To je zase hotel na Mirotě. Jo, je pěkný. Kdo je podle tebe pan fotbalista? Těch je. A jenom jeden? No, je jich víc, ale ty chceš po mně jednoho. Já mám jednoho. Který tě první napadne? Ty třeba. Je, díky. To vidíš. 10 nebo 12? 10. A umíš zpívat? Umím. Jo?
nám to říkal vlastně minule, Aldo Maču, že si zpíváte v autě. Poslední, prosím tě, můžeš to Johnnymu vrátit, dám ti pět slov a popiš Honzu Holendu. Upřímnej. Nepočítej to, na to jedin, to si budeš pamatovat. Upřímnej. Rozvážnej. Spravedlivý. Tak rytíř. Tady má koně, tomu chybí. No. Spravedlivý, no. Chlap s koulema. Je spousta lidí jako chlapů bez koule. Že s koulema a zábavné. Výborný, takže tohle je Johnny Holenda podle Franty Reiterala, do příště teda Johnnymu pořídíme koně, aby to byl ten správný rytíř. Reiter, já ti hrozně moc děkuju, že jsi přišel. To už je konec, jo. To už je konec. No, to byl fofr, co? Člověk se ani nemohře. Doufám, že jsi se dobře pobavil tady aspoň odpovědi kluků. Ať se ti daří, hlavně zdravíčko a měj se hezky. Příště se těším jak na vás, tak i třeba na tebe. Mějte se hezky, Viktoriáni, ahoj. Děkuji za pozornost, mějte se, čau, čau.